základy trvají, ale ten váš je poslední odstýpy. Skříly už ovšem připytaný, nepřipomínajícími, jen vzpomínajícími. Jsou tu vaše fotografie, vaše knihy v přečetných vydáních, jsou tu dokumenty a fakta, všechno už trochu zažlouklé a také, Tam nemůžeš ty. jako ta křídla k nehybnosti odsouzené. Ale, a to by vás mělo potěšit, jsou tu lidé. Přicházejí sem. Stoupají kamenitou stezkou po městě, stoupají po starých schodech. Je to kouše. No, to je dobře. Tady nemůžeš, tam nemůžeš. Tam nemůžeš, Trdlo. Tam nemůžeš, Trdlíčku. No, myslím si, že je o dost živější než ta žlutá. No ale ty jako zase to. No, tak jsem... Tu s tečkou tu žlutou, to byly na jeden, ta žlutá byla na jeden. Tak si... Vezmeš si ho? A snad právě tady ji nazvali tím Na 600.